Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. 7. díl bude o 2 navigačních klávesách a 1 editační. Konečně něco rozstřihneme. Základní navigační klávesou je Return, někdy též nazývána Enter. Ale protože v Pro Tools má každý Enter jinou funkci, zůstanu u názvu Return. Return vrátí tzv. Insertion point na začátek timeliny. Modifikací, jak si viděl, je pak stisk Alt Return, který tě přemístí na konec timeliny. Shift Return pak provede výběr od insertion bodu do začátku a Alt Shift Return od insertion bodu do konce. Druhou navigační klávesou je tabulátor, je vždy po ruce a její symbol odráží její funkci. Sleduj, jakým způsobem se pohybuje insertion bod po timeline. Dá se říct, co stisk, to pohyb postřihu směrem doprava. Opačný pohyb, tedy postřizích směrem doleva, se bude dít, když budeš současně s tabulátorem držet klávesu Alt na Macu nebo Ctrl na PC. Další modifikací je klávesa Shift, která bude provádět výběr, tedy výběr od místa, kde skliknul, po další a další střih. Obdobně to funguje i s Alt Shift na Macu nebo Ctrl Shift na PC. Poslední modifikační klávesa je Ctrl na Macu nebo Start na PC. Jak vidíš, pomocí kombinací stisku 4 modifikačních kláves a 1 navigační získáš mnoho možností. V případě tabulátoru je to minimálně 7 funkcí 1 klávesy. Command E na Macu, Ctrl E na PC rozdělí klip tam, kde si kliknul. Pokud však chceš, můžeš aktivovat Keyboard Focus, malý čtverec s písmeny A, Z. Pak ti bude k rozstřihnutí klipu stačit klávesa B. Máš-li Keyboard Focus aktivní, můžeš pak základní editační povely vyvolat 1 klávesou, což značně zrychlí práci, zvlášť když pracuješ 1 na Macu, 1 na PC. X je vyjmout, C skopírovat, V vložit a Z krok zpět. To pro dnešek stačí. Po shlédnutí 7 dílů už jsi připraven k základním editacím a mixu. Krátký 8. díl ti ještě dovysvětlí pár detailů, aby se Pro Tools chovaly jak potřebuješ.